Ahoj všichni, je tu další Reflektor. Mluvit budu o tom, co posledních 10 let nejvíc ohrožuje naši republiku. A to je prorůstání biznisových a klientelistických zájmů do politiky, známé jako střet zájmu. Všichni si vybavujeme ty situace, o které jde. Mocní si cpou vlastní kapsy miliardami od státu, o kterých sami rozhodují, třeba kauza biopaliva, nebo oligarchové, kteří kontrolují média, která by správně měla kontrolovat je. A to je přesně střet zájmu. Tedy důraz na osobní prospěch, který politik skrývá za blaho lidí. A dnes nám dokonce hrozí, že člověk, který si zařídil od státu dotace a zakázky za x miliard ročně, bude sedět na hradě. No a už se taky na to pěkně třese. Ale nebojte, v dnešním Reflektoru vám představím dosud nezveřejněný návrh protikorupčního zákona, který to pomůže řešit a který během několika týdnů projedná sněmovna. Zjednodušeně řečeno, vrcholní politici už opravdu nebudou vlastnit velké mediální domy a ministři opravdu nebudou smět pobírat dotace, zakázky a investiční pobídky, kde je největší nebezpečí korupce. To je základní podmínka pro to, aby se politika opět stala službou veřejnosti. Ekonomové z Masarykovy univerzity v roce 2014 odhadli, že korupce stojí daňového poplatníka přes 3000 korun ročně. Z kapsy každého z nás. Proto je logické se ptát, kde tyto peníze končí. Kvůli střetu zájmu nejdou miliardy do inovací, lepší krajiny nebo zdraví lidí, jak se politici tváří, ale končí přes dotace a zakázky v kapsách prospěchářů. Těch, kteří si z politiky udělali biznis. Střet zájmu je i to, že vlastníte média, jste vrcholný politik a ta vaše média, která samozřejmě neovlivňujete, o vás a vaší politice píšou jenom v superlativech. To je taky divný, ne? Taková média samozřejmě žádnou demokracii nehlídají a nepozorovaná korupce může bujet. A několik příkladů ze zahraničí. Maďarský ministr obrany Krištof Szalai Bobrovnický je vedle funkce ministra obrany také od loňska většinový vlastník Aera Vodochody a má čilé obchodní vazby s Ruskem. Co by mohl být v době války na Ukrajině vážný problém, však Maďarsku nevadí. Tamní armáda už oznámila, že si z ministrovy továrny koupí několik letadel. Ministr obrany vlastní továrnu na výrobu letadel. Ta vyrobí a pak je bude jako ministr obrany dodávat státu. Sledujete to? Dokonalý kruh. Absolutně bez kontroly. A co třeba bývalý italský premiér, jeden z nejbohatších obyvatel země Silvio Berlusconi? Vlastní komerční televizní kanály v Itálii a Španělsku. Patří mu i největší italské vydavatelství Mondadori. Ještě před svým nástupem k moci v roce 2001 slíbil, že střet zájmu vyřeší do 100 dnů od nástupu do funkce. Tehdy oponenti i nevládky protestovali proti obrovské koncentraci politické a mediální moci do rukou jednoho člověka. O 3 roky později parlament schválil zákon proti střetu zájmu. Podle tohoto zákona ale však nebyl v konfliktu zájmu politik, který sice vlastnil mediální podnik, ale nebyl v jeho čele. A to byl i případ Berlusconiho. A nebo se pojďme podívat do Ameriky. 6. nejbohatší člověk na světě, Michael Bloomberg, je majitelem společnosti Bloomberg, která provozuje stejnojmennou tiskovou agenturu, televizi a vydává časopis Business Week. V letech 2002 až 2013 byl starostou New Yorku. Před svojí kandidaturou Bloomberg oznámil, že se vzdává řízení svého mediálního biznisu, aby se vyhnul podezření ze střetu zájmu. Když nastoupil do úřadu, musel podepsat dokument zpracovaný New Yorkskou komisí hlídající střet zájmu. O pár let později ale přiznal, že stále dozírá na chod podniku a pravidelně mluví s jeho manažery. A po konci starostování se vrátil k plnému řízení svých mediálních aktivit. Bobrovnický, Berlusconi i Bloomberg jsou od B. Náhoda? Nemyslím si. B jako business. Politika je pro ně prostě business. Naše ústava ale říká, že státní moc je službou
všem občanům. Proto jsme jako Piráti prosadili do vládní koaliční smlouvy jednoznačné hranice pro oddělení politické, ekonomické a mediální moci. Chceme v Česku kultivovanou demokracii. A v demokratické zemi jsou svobodná média hlídacími psy mocných. Česko už sice jeden zákon proti střetu zájmu má, ale ten je bezzubý. A proto jsem na konci loňského roku před Vánoci navrhl nenápadnou, ale dalekosáhlou novelu, abychom splnili slib, který jsme dali lidem ve volbách. Naše změna zákona o střetu zájmu nepřináší žádné nové myšlenky, ale pouze zajišťuje, že principy schválené parlamentem v roce 2017 budou v praxi opravdu vymahatelné. A i ústavní soud tyto principy posvětil, protože demokracie se musí umět bránit. Pojďme si shrnout, co bude novela znamenat. Za prvé, členové vlády nebudou moci brát veřejné zakázky a ty dotace, které závisí na uvážení vládního úředníka. Za druhé, politici nebudou vlastnit velké mediální domy. A za třetí, novela zajišťuje reálnou vymahatelnost všech těchto pravidel. Stávající zákon sice zamezil některým možnostem zneužití moci, ale přesto v něm zůstaly díry, kdy je možné ho obejít, třeba přes svěřenské fondy. My to ale vidíme jednoduše. Člověk, který z dotací či veřejných zakázek čerpá peníze, by o nich neměl současně rozhodovat. A tento princip už nebude možné obcházet pomocí právních kliček. Rozhodující bude nově fakt, kdo je skutečným majitelem, tak jako to zkoumají například banky. A co ovládání médií? Tam je to přeci úplně jasné. Politika, který mediální dům vlastní, to neférově zvýhodňuje ve volební kampani. Pokřivuje to jak mediální realitu, tak i samotnou politiku. Naše země, jako každá demokracie, potřebuje, aby politická soutěž byla férová, ne aby média dělaly další permanentní kampaň. A nakonec vymahatelnost. Na to bude dohlížet stejný úřad, který už dnes kontroluje finance politických stran. V případě porušení zákona a neuposlechnutí výzvy k odstranění problému by uložil úřad zjednat nápravu, například povinnost prodat velký mediální dům někomu jinému, než je osoba blízká. Úřad bude mít také pravomoc napadnout neplatné smlouvy o nelegálních dotacích. Ale jednu novou věc zákon přeci jenom obsahuje. Nově budou principy proti střetu zájmu platit i pro prezidenta republiky. Základní pravidla proti střetu zájmu by totiž měla platit pro všechny politiky stejně, ať už je někdo člen vlády, starosta nebo třeba i prezident. I na prezidenta by se tak vztahoval zákaz čerpat dotace nebo brát zakázky. Normální člověk by si poklepal na hlavu, zda je vůbec něco takového potřeba. Ale i u nás v Česku se teď reálně může stát, že prezidentem bude někdo, kdo využije svou moc k tomu, aby získal větší dotace a větší zakázky, či více ovlivňoval média. Prostě dělal politiku jako velký biznis. Proto je i tato změna důležitá. Nezdá se vám, že tohle všechno je samozřejmost, která by tu měla být hotová už dávno? Náš návrh jsme předkládali už v roce 2021, hned po volbách, jako koaliční předsedové poslaneckých klubů. Ale kdykoliv to mělo přijít na program, opozice spustila mohutné obstrukce a zablokovala celý parlament. Proto jsem tentokrát musel změnu navrhnout jako pozměňovací návrh, který nejde tak snadno zablokovat. A teď nás od schválení přísnějšího zákona proti střetu zájmu dělí pouze jedno hlasování sněmovny. Na závěr bych chtěl říct, že cíl není bojovat proti někomu konkrétnímu, ale naopak proti všem prospěchářům, kterých se to může týkat, ať už nosí dres libovolné politické strany. Hlavním cílem je narovnat politické hřiště tak, aby byla soutěž férová a zabránit prorůstání politické moci velkých mediálních domů a biznisových koncernů, které ve výsledku odčerpává peníze na nemocnice, školy nebo inovace v energetice a všechny nás zadlužuje. Ano, tohle všechno se tu už pěknou řádku let dělo. A tomu tímto zákonem říkáme ne.